já vás vítám u našeho Tadam! a dnes tu hrajeme workshop a můžeme jít na to, takže jdeme na to. Já se to lagu jak prda. Ečko, jak to mám zasednout? Ezerník! A za mnou! Vole Vítku, proč na tom jezdíš? Si to se smykuje jak pras. Já vím to mega, ale je to husté úplně. Máte baka. Zabijte ho, já jdu parkourovat. Au! Vaši mami ho zase čoro. Ale neví, než se tam vyparkujete. Nebuď ticho, když se vykadí a potom nebude stát. Kdo se vykadí a jde teprve potom skákat. Matyášu, jsem ti v patách, jo, kdyby tě to zajímalo. Jo, Tady jsem opatrní, sakra. Naschle. Matyášu to otevřel, bingo. Dávejte bacha, máte tam mini vzadu. Já vím, já jsem na to připravený. Ale to máš asi ne. Laying down smoke. Šimone, nedáš tam ty slouky. Matyášu, ale ty se spát asi posral. Deploying Ej flashbang. vole, já na to sedu na ty mini, já ani přes jednu nepřejdu. Ty víš, kde jsou, že? Co? Ty víš, kde jsou, že? Vezmu auga do ruky. Jo, já No prdele, Šimone, takhle tě mina, myslím. že ty mini to nejde. Jo, Ne. tak proč se, tak... Musíš nám stisknout tutorialu. Vítku, jsme na to, jsem na to sám. Hej, kluci, pojďme misionář radši. Zase na Matyáši, že? Dobře, Mates. Dáš? Ale Dáš je lepší. já se na to. Co děláš? Dobře, pěkná hezká. Šimone, tady budou za chvilku respawn pointy. Matyáš nás respawnuje za chvilku. Ty to máš už, jak ty budou stejně za chvilku ty respawn. Jo, však je za chvilku respawn. Ne! A teďka to vybaví, že se toho pokadíte. We are good to go. Takže Kevlar. Oga. Ještě si koupím ruční kanon, Desert Eagle. Takže už můžu jít. Kluci, počkejte na mě. Na 5 minut. Tomášu, jako... No proč je to za Tomáš, bože? No a co jde, co proti furt němu máte? Nám vyžere všechny killy. Tak to zatím, kluci, umřeš, Loumene. Throwing grenade. Tam hodil toho granáta. Throwing flashbang. Vole. Šimone, pojď za mnou a uvidíte. Já si ty mini obejdu. Deploying flashbang. Teďka máš. Já si přejdu aj přes. Čekej Matyáši, počkej na nás, já nevím, kam jdeš. Ne, to je jedno, já si přejdu aj přes. Jo, však úplně v pohodě. Fakt? Já ho vidím, jak jsi prošel přes mě, teďka vidíme do Matyáša, jak letí. Tady vím, že je jedna mina. No jasně, ty po to klekl. Ty vole. Hej, kam jdete ale? Kam asi? A co to třeba otevřít? Zámek! Střelej zámek! A běž! Ježišmarja. Jež, ale tam bacha, tam jich teďka bude mega. Dávej bacha, tam jich je jak nasraných. Jo, tam jich je úplně mega.
Jako, a to jsou číci, oni jsou úplně silní. No to číci, chápeš? Co? Grenade out. Že tam víš, Grenade out. ty to máš přestat házet ty granáty. Throwing grenade. Máš volno, běž. Máš volno, běž. Běž. Už tam nikdo není, neboj se. No ty vole. Zase vyhráli, to jsou svině. Jo, byl jsem poslední. Byl jsem první. Server Lowman. Dobrý název na server, Matyášu. Nebo víš, Lowman. A dada. Stay right here is where we end this. Já si pořádně pokupuju věci. Takže. Vezmu si AUGčko, dál. Já ti dám augečko chameleon, na? Ne, já už mám AUGčko. Tak jo, tak já se ho vezmu, no. Když ho dáváš, teda, no. Máš rádo taky skákat. Že pěkné. Jo, mega, hej. O, jaký chameleon. Ty máš poničené bojem? Ne. Tak Matyášu, parkour. Pojďme se zatím zabíjet toto. Lol, mene. Já mám Tomášovu Star Trek Guardian. Matyášu, běž a začne všechny miny. Já to Lol, obejdu. mene, tak nesmíš Co tvát. to je za mnou? Vítku, pojď za mnou, jo? Pojď za Jedu za mnou. tebou. Matyáši, zastav si, já přijdu za tebou. Počkej. Jo, já půjdu tak to pořád z příčepu. Pojďte za mnou. Vidíte, ani jedna mina. Trochu nedomyslel, že to můžeš také odejít mega dobře. Ostřel zámek gadí. Pojďme. Hej kluci, já mám ping jak prase. Hej, já mám ping 83. Mě ho zase zebral. Bacha, tam bude ještě jeden. Šimon, ty jsi čurka. Ne. Throwing grenade. Grenade out. Grenade out. Jo. Už tam není nikdo, dávajte bacha. A pojďte rychle všichni, ať ten neuteče nám. Rychle pojďte všichni, Já to můžu vyskočit, jo tady. ať nám to neujede. Šimone, a na to musí skočit, na to. Běž! No bezva, Šimone. Co bezva? Ježiš, co to? Já to všetky pokrpím. Bacha. Pojďte dolů. Jdeš tam, Tomášu. Už je jenom jeden. Nezabíjejte ty rukojmí hlavně, ty, co jsou svázaní. Ty berte Ečkem. Já už ho mám. Dobře, Beru rukojmího. Kluci, jedeme autama. Neřídím. Běž, máte do auta. Řídím. No ne, tam ne, musíte jít. Ne, on mě zabil. Jo, kluci, je tam jeden svázaný, berte ho. My máme už jednu. Ale musíte zachránit aspoň dva. Co? Mně se zdá, že musíte jenom dva. Tak žádná mináči není. Hej, krávo. Já mám ping 100, ty vole. A mě se to laguje. Já mám Jo, mám menší. Jo. A dávejte si bacha, tady taky bude mega. Kde to auto, kam musíte jít? Tady v tom. Běž, Šimone, běž. Ano, tam to. Do Flashbang. toho auta nastupte.
Ne, počkej Tomášu, ty musíš řídit. Matyáš se mě Tomášu, nastup do něho, normálně jdi vedle něj. Ano, a Tomášu, nastup do něho, normálně jdi vedle něho. Co? Jeď, Mášu, Šimone. chápeš, musíš jít za mnou do toho auta. Nemusí. Musí. Musí tam. Tomáš, jdi za ním do toho auta. No bingo. Tomášu, a střílej. Musíš střílet, jo? Kam mám jet? Jedí rovně. Rovně, takže on, jo. Bacha, Strom, sejmi ho. Bacha, nejde na skutru. Jeď. Čemu to dáváš? Kdy to jsem? Kde seš? Hej, Šimone, dej na klip. já jdu, kluci, počkejte. Hej, kluci, já dám jinou, která je lepší. Jet mám lag, ale pojďte se, jo? Kluci, já vás pozvu, jo, do hry. Workshop. Dělejte, než začne Tomáš, dělejte. Dělejte. A ke komu se mám spojit? Šimone, chvilku. Ale Připoj se ke mně, Šimone. A pozvi nás. Jo, já vás pozvu, ale chvilku počkej. Mně se načítá ta mapa. Pozvi mě, Šimone. Vy hrajete už? Šimone, pozvi mě. a nejsi se být. Mě zmizela. Počkejte, já vás pozvu. Jo, jak máš mě pozvat, když jsi z mě nepřidal? Však já pozvu Šimona a ten pozve tebe, logika, ne? Nejde mi logika. Tak uvidíme, jak to půjde. Však tam bude, že ukázáme u Šimona. Šimon právě hraje CSGO, klikneš na něho a dáš připojit. Já jsem se taky připojil na Šimona. A byl jsi tam ty. Tak pojďte, já pozvu Šimona. Sedem na vás budeme hrát gol, jedničku a gol, dvojkou, kompeťák. Dobře, ok, jak chceš. Tam jdeme. Šimone, já tě pozvu, počkej. Tak je zase konzervace. Pojď. Ty pozvěte mě někdo. Šimone, začni se mnou konverzaci. Konzervací. Pozvu. Jaká konzerva? A já nevím, jak mám pozvat Šimona. Chápete, že mě tam nejde míš, že já nemůžu... A mě do prčic pozvěte, já vás pozvu. Ježiš, ale jestli budeme hrát zase tu střelnou mapu, tak to bude úplně na prd. Sašo, ty taky, jo? Já jdu na AVP levo, 2015. Ne! Nejsi schopný nás pozvat, nejsi schopný. Ale Matyáš, no tak já tě pozvu, počkej. Já budu rád AVP levo. Já v tobě jdu, tam ještě jednou pozví, chápeš? Já to nemám mít, to nepozvěte někdo. Vole. Ne, AVP, já tam nechci. Tak se odpoj. A víte kde? Ne. Co hraješ, Vítku? Já jsem připojil k Tomášovi.
Achy jo, necelé pele, 2015. Jo, přesně, Šimone. Však to mi si dáš. Ale vidíš, že to nejde. Vítku, A to vedle jako chatu neslu, máš, no. Vítku, vedle chatu máš mikrofon, tak na něho klikni. Jo, tady. Už jsem to nestihl. Co hrám za mapu? No, Pelego 2015. OK. Mám AVP Minecraft, kdybyste si to chtěli zahrát. 35 HP. Znamená, Negev duel. No, tak na Negev duel zapomeň, jo, kamaráde. Já z Negevi neumím. Lego uznej. Dělej, Lego. Mám rád Lego. Počkat. Jo, tady je někdo, jo, Tomáš. Tomáš, nestřílej po mně, ty čurně. Co to je za niga mapu? Sniper! A množství kanál na to bacha. You might land help here! Nevítek! No! Ale jo, beru si tvoje AVPčko. Ne! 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 Teď Ach ještě jo, Tomáš. teďka musím sledovat tyhle Tomáše. No jasné. Co to máš, ty vole? Teď je gamepík. Škoda, Tomášu. Zase. Jo, dobře. Samo! Jsem poslední u nás. Jo, ne, nejsem poslední. Ach jo. Já chci být poslední, kluci, nechte mě to. No jdu jasně, víc je proti mně. Ty jsi sám? Tohle pojď za nama. Já jdu za tebou. Tohle všichni proti Tomášovi. Ne. On si nás stejně všechny dá. Však jo. Jo, připojďte Že- se, pane. To nikdo nedal. Oni tam byli oba dva. Šimone! Co? Připoj se k nám. Sama víc. Matyáš, však já už jsem s tebou. Však jo. No more talking. Now we're Šimon, fighting! pojď si jídlo. Co chceš? Já ti nerozumím. Jej! Děláš si srandu, Matyáš. No jasné. Už to nejde. Nic. Ne. Come on, let's go! Jo, Děláš si Vítku prdel? jo, zabil jsem Šimona, co? Au, já jsem lezl po žebříku a mě to zabilo. Ne, nezabilo, ale obralo mě to dost. Ne, a srandu si nedělá, Matyášu. Jo, a to si ty, já jsem myslel, že jsou counterterorista, tyjo. Jsi dead. Kde je pekař? Ne. Už ho vidím. Já ne. Já na něho jdu s Desert Eaglem. To je ruční kanon, bacha na to. Oh, jo, Headshot! lepší hráč Lego Boyd. Headshot! No, svůj Desert Eagle. Já tam jdu znova na It is tvoje time now, my brothers. no jasně, Šimon je sama. Ne, to není. Tak všichni na Tomáše. To je svině, ten Tomáš. Já jsem se ohledl. Šimone, já si stám na něho.
Jo, a má za bloba. Máš ho nad sebou. Tož ne asi. Cože? O, dobře to máš. Dobře to máš, mega. Že nás stejně bude dávat. No prostě. A i kdyby nás od něho bylo 30 jako. Solid. To ne. Tak by se nás aj furt dával, hej tyjo. Ne, no jasně, on je zase zabil. Já se ani nezahraju. Ani já, však s ním nejde. A ty aspoň ještě žiješ. Kolik mám ping? Mám 42. Kolik máme vypí? To máš ping 42, dobrý? Ale Tomášu, chápe, že ty týmy se zase vyrovnají. Hej, chápe, že ty týmy zase se vyrovnají. Counter. Let's go. Teď je to akorát. A to určitě. Ty. No však jo. Jo, ty až to bude určitě akorát, ty vej. Dej si ho. Šimone, dej si ho. Jo, jo, Tomášu, mám tvoje hávo. Stejně nebudeš mít, nebudeš ho mít. Nemám. Cože? Jasné. Together we can. Hávo, jasné. O, jsem tak naštval teďka. Jsem střel do zdi. Pozor, Matyášu. Za kde? Za tebou. Jasno, co zde? Mami, kolik je hodin? Mám prosím tě, v 7:10 mě zavolej. No řekni, v jaké jsi. Ne! Ty vodě! Ty vždy ještě mrtvý. Ach jo. Viděl jsi Vítku? Jo, viděl. This is our fight. Tě všiml, já se snažil mířit. Jako to není možné, já dobrý. Co na tebe počkám, Matyášku nebo Tomášku? Já na tebe počkám. Kde? Nevím, kde je. A já vím, kde ty jsi, Matyášu. Ty mě vidíš, jo? Jo, ty jsi v nové věži. Vítku, kde? A ty jsi A v kde? kterém patře už nevím. Kde jsi, Vítku? Neřeknu, mě zabijete. Jsi v říši jaký aspoň? V říši modrých. Nejsi v říši modrý. Jo.
Jsem v říši modrých. To je. Hej, Zvano, jasné! Takže to jsem nedělal, hej. Ale byl si dobře za kempery. Jak to mám jinak udělat, bože? Ale byl si dobře za kempery, ani nevěděli jsme, že si nabojem na našem poli. This is what we have been working for. Na našem poli, ale nic proti. Ty jsi byl na našem poli, Matyášu. Já jdu pryč. Tam malo. Vole! Šimon, co? No, já. Tomáš, Má Tomáš, pravdu, ubij za tým, za Vítkem. Běž. Matyášu, v jaké jsi říši? Říši červený. Sáfra. Tak pojď na fight. Na fight, jo? A proč? Já jsem v říši červený. Já jsem od tebe na pravé věži. Na jaké? Od tebe na pravé věži jsem. Když ne na pravé, tak budu na levé. Jsem úplně na vrcholu. Tak dobře, tak si na levé. Já už dopadnu zvíře. Ani jeden help bych neubral. We can't touch it. Já jsem měl zrovna dva proti. Ach jo. Pojďte vy dva proti mně. Tomášu, We běž are za Oscar Vítkem. Mike. Jo, jasně. To tak budu dávat, hej. Tomášu, běž za Vítkem. Jsi proti Vítku, ale viděl jsem to. No, a já tebe taky. Ne, ty bože. Oni je ten hal. Ano? Ano, mami? Let's go, let's go, let's go. Vítku? No, Máte ale mě stříháte. Tam máš Tomáša. a já jsem se odpojil nic proti. Čo? Protože jdu hrát něco jiného. A co? AVP Planet Minecraft V2. Tak já se nezvu, čekajím. Co připoju? Ne, ty mě budeš všechno vyžírat, ne, nepřipoju. Co? Čo tady měl mít světlo? Move it, move it. Hej, teď já už končím.
Děláš si srandu cigány? Tykán. Ty boge. Ne, ty zadu mě zabil. Let's get this done. To jsou úplné, hej. Já rozpiklil. Jo, double kill. Jednou rankou. Tomu prostřelkou. Teďka tomu toho. Jdem do hlavy tomu to taky. To my jsme v červené říši. Pšum. Červené hřišti. Já jsem rozpiklil. Jak jenom viděl, jak jsem zabil tu slépku, tak už byl pryč. V červené. Je to čau, kluci. Čau. Kde jsi? My jsme v červené. Vítku? Vítku! Pohřej, no. Vítku! Já nemyslím ten tohle, co máš tady? Gej! To mi teď neřekni, kde jsi. Kde jsi? My jsme v červené říši. No tu není. To opravdu nejdeš vidět. Tomášu, říkal jsem ti, že jsme v červenej. Go, go, go. To má malý ping pong. Jak já? Dá se ti nějaký hit? Dá se ti nějaký hit? Dal jsem ti nějaký hit? Push, push, push. Pomečovi. Bajová! Push, push, push. Tomášu, pojď duel nožem! Go, go, go. Doprostřed. Tomášu, s nožema jenom jsem říkal. Pojď s nožema jenom. We are good to go. Tomášu, pojď jenom s nožama. Pojď doprostřed. On si zase nevzal nože. Co říkám? Tomášu, nože! Tomášu, nože! Pojď se. Víš, co je to nože? Pojď se. Tomášu, nože, pojď, duel.
Hej kluci, dělejte si nějaké boosty jakože. Úplný debil. Nože! On to umí s nožem, víš? Jo, on by měla dobré triky. Ty neučíkej. Tome, pojď ještě jednou! Move it. Nože, Tome, nože! Nože!